Takže ahoj, vítám vás do dalšího videa. Dneska je den vysvědčení. Konkrétně teď jsem tady. Jak je hlavní třída. Jsem tu někde tady. A jo, auto jo, počkat. A já to tady musím mám hned. A teda dneska super vysvědčení. Když jsem v 8. A takže dobré vysvědčení. A no. Takže uvidíte nějaké zemi, pokud by nechtěli vidět, pokud by viděli něco si točím, tak já tady si tím co. Takže možná to uvidíte, možná ne, takže jsem tu zatím jete a já až budu ve škole, tak se ozvu, čau. Poznáváte moji školu? Poznáváte? Jak jsem tady točil? Poznáváte můj příchod do školy? Rychle, to je vždycky tak na zabití. Že auto tady pěždí vždycky, a podívejte se. Tady je moje škola. To je fakt moje škola. A teď nevím, jestli máme být tam nebo tam. Já to zkusím tady. Ještě když chodil do školy, vždycky nejlíp z nás plnil úkoly. Takže lidi, asi bylo napsané, jak je napsané na webu od někde od Lidu, že když přijete s vysvědčením do Lidu, tak vám dají automatickou zmizinu zdarma, nebo tak. Takže teď jdu do Lidlu Česka a prostě jdeme si bez mezu a uvidíme. Kdyby nastal nějaký konflikt, tak natočím se to. Jo? Takže zatím. Čo, takže je to tady korunu. Vidím nice, mám ho, ten korunu, to by. A kdo? Tak. A jdeme ukázat vysvědčení. A bude to zadarmo, tady toho. Takže fakt nekecali a je to zadarmo. Wow. A do kolika to platí? Co? Je to vyjeba. Do 2026. Děkujeme za nákup, tady píšu. Tak. A jdeme. Tak. Tady je to jinak, než tady máte jako zadarmo zmezení. Nice. Tak a jdeme domů. Tak lidi, spěchám domů, protože ta zmrzina fakt už dlouho nevydrží, takže já spěchám chod domů, abych ji pak do něčeho dal. Takže spěchám domů, protože už se stápí, vidíte. No, takže chvátám. Takže až budu doma, tak si společně otevřeme a uvidíme, jak dopadlo po cestě, když aj tahal. Ještě ten bají. Trošku jsem to nechal stopit, bohužel. Nebojí, ale... je to dobrý. Je to vynikající, no nic lidi. Takže vidí, já se s váma loučím s týmhle videem. Pokud se vám líbilo video, dávejte lajky. Nezapomeňte na zvoneček a já se u dalšího videa budu těšit. Ahoj!